Dámy a páni, já vás opět velice rád vítám u dalšího pokračování 7 Days to Die. Já jsem tady opět s Barbie. Ahojte. A jak můžete vidět, už máme večer 14. dne, takže nás čeká Blood Moon a doufám, že to bude sranda. Uvidíme, co dneska přinesou, jelikož minule ten loot byl dost chabej, tak dneska doufám, že to bude stát trošičku víc za to. Zároveň taky, jak se můžete všimnout, dodělali jsme konečně zeď. Nebo dodělali, no, ještě ten vršek nám teda chybí, ale ten základ už máme hotovej. Já ještě potom budu muset udělat samozřejmě ty iron bary, aby se nám sem nedostali spider zombíci. A koukám, tamhle už máme nějakýho návštěvníka, nebo rovnou dva koukám, OK, takže sundáme frajery. No pojď. No pojď. Pojď, taťkovi. Tu máš. Hlavička dole. No ty, všímej si mě. Uá. Bože můj, já vždycky se leknu. 44 cashů, děkuji ti, dobrá vílo. Já vím, nemám zač, ošklivý střídku. Tak. Radši, keby náboje doniesli. Compound bow, ten máme nabitej, snipu máme skoro nabitou. Teď máme plno. Paráda. No. Vypadá to dobře. Ale aby to teda dořek, já musím ještě tady dokončit ty iron bary, aby jsme v pohodičce byli před těma. Před spider zombíkama, tady už jsme začali druhou linii těchto těch spajků. Ty jinak potom samozřejmě dáme do stýlu, až se k němu dostaneme. No vlastně ty už máš stýl, že jo? Já právě nad tím uvažujem. No nic, jsme vyráběli crucible, tak já myslím, že máš stýl. Crucible, no, crucible můžeš vyrobit pouze tehdy, když máš stýl. Já jsem dobrá. OK, tak super. Tak, už máme jenom hodinku a půl. A já ještě se podívám na rychlovku na skilly, protože jsem udělal zase nějaký ten level. Takže mrkneme, co dáme. Určitě dáme science, bych to viděl. No počkat, podíváme se na scavenging. Quality Joe'a nemůžu, takže nic. Podíváme se sem. Gamer Survivor máme zadaný, fajn. No, tak v tom případě dáme opravdu science, ať můžeme udělat chemistry station. Protože na to potřebujeme science level 6 a toolsmithing. Teda science level 7 a toolsmithing level 6. Tak by to mělo být, jestli se nemýlím. Takže bye a další můžu na levelu 60, já jsem momentálně level 54, takže doufám, že nazbíráme nějaký pořádný levlíky. Jinak taky mi tam někdo psal, že jsme říkali, že si uděláme bejsku na kopci a takovýhle věci. Ne, my jsme říkali, že si uděláme Blood Moon bejsku na kopci a Blood Moon bejska tam je, ta je tamhle nahoře na kopci. Takže jsem na to už odpovědala, pardon. Jo, v pohodě, klidně odpovídej, jako není problém. Já se kolikrát k tomu prostě nedostanu a v poslední době mám trošičku více do práce lidičky, takže jako je to trošičku bláznivý. Ještě teďka budu muset rychle natočit Subnautiku, jelikož to taky už nějakou chvilinku nebyla. Říkám, byl jsem na tom festivalu, ještě teďka vyšlo nám Ark, nový DLC, což bude taky trošičku sranda. Zároveň promuju server teďkonc, o který mě požádali, takže jo, mám toho docela dost. Zároveň říkám, ještě my tadyhle děláme. Pojď sem, nechtěl bys mi dát Magnum Party třeba, co? Nechtěl bys mi dát třeba Magnum Party? Myslím, že... No, nechtěl, no. Myslím, že zrovna z kovboje, že na to jsou procenta, jestli se nemýlím. Já jsem, myslím, že něco takovýhleho čet. Ale teda razíme nahoru. Už bychom měli přeci jen 21.10. Koukám, nikde nikdo tady okolo, to je fajn. A Blood Moonku máme už teda předpřipravenou opět. Všechno jsme dodělali, spajky jsme tam dodali. Takže by to mělo být ready. Já se ještě teda říkám, že bychom mohli udělat ještě víc trošičku liní té obrany. Že trošičku víc spajků a hlavně asi potom, jakmile nám to trošičku víc rozflákají, tak tam dáme taky asi ty kovový spajky, potom ty velký, jelikož oni jako nemají nějak extrémně větší damage nebo něco podobného, ale já myslím si, že je to o té durabilitě.
protože potom, když se to vlastně jakoby všecko sčítá, tak oni jsou nejdřív, myslím, že dřevěný, to dává určitou, potom, nebo počkej, jak ono to je, já teďko si úplně nespomínám. No, dřevěné, potom no. Jich prerobíš na také polokovové dřevěné. Jo, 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 jo. Potom jsou ty skrep a potom jsou ještě ty silnější, taky ten škaredý kov, který máme rádi, keď je na dome. No, jasně, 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 no a oni potom vlastně, potom ještě stýlový a to se bude postupně ničit. Na zase na další a na další, ale říkám, je to hlavně o té durabilitě, no, ale myslím si, že i když tam dá člověk ten steel, tak by to myslím, že mělo dávat trošičku víc. Uvidíme. Jinak zombíky jsme teda nechali, aby běhali hošani, takže bude sranda. Vzala jsi mi již tak ty náboje, prosím tě, ty tam jsou tam... Truhličky, jo, děkuju, já jsem si udělal. Druhej. Já jsem si udělal ještě takhle rychlovku 4, protože neměli jsme víc bullet typů ani nic podobného tomu. Hlavně bychom už potřebovali sehnat. No vlastně my jsme sehnali ten duel Tool and Dice, že jo? Nebo nesehnali? Ne. Já ne. Už nevím. Já taky ne, my jak hrajeme dva savey, tak jako takhle z dva savey, my máme jeden vlastní ještě, jo, lidičky, ten máme rozjetý ale trošičku. Ale máme to tu, máme to tu, ak máme se to tady? Pamätám. Mm-hmm. Ten máme jinak trošičku pokročilejší, takže tak, my hlavně trošičku víc prozkoumáváme, aby jsme o tom dokázali trošičku víc říct v průběhu. No, OK, takže poslední dvě vteřinky. Jedna. A je to tady. Blood Moon nám právě začal. Tak jdeme rovnou na věc. Tak odkaď přijdou? Zase tam odsaď myslíš? Nevím. Buď ze strany, anebo a tam odsaď. Jo, už běžej, už běžej, už běžej. Tak pojďte. Tak. Mrtvola. Další. Ne jo, on neumřel jo. No tak to teda ne. Jinak samozřejmě máme zase zvýšenou gamu trošičku, abyste na to pořádně viděli. Chcípni. Chcípni. Tyjo, tak je. Tyjo, tohle bude možná i bolet. No ale jak se zase navali a iba teraz potom celnocný kůže, tak to vypnutě fakt na budouce, teda tak to bežaně fakt na budouce vypněm. No ono asi teďko nebudeš moc slyšet upřímně, jak mi to tady řve. Já bych to měl asi stáhnout, ale teď se mi to nechce dělat. Kurně, já mám aim. Jak furt klepe tou hlavou to je. Jo, trošku mi to laguje, jak se to takhle hromadně spavnuje. Cítni. On není mrtvý, nebo je? Je asi. Trošička umřela. Jeden. O, došly mi náboje. To jsem přesně nechtěl. Lehni. Tyjo, tak je. Jinak stále máme zachovanou obtížnost Warrior, proto je to takovýhle. Ještě není mrtvej. Jo, jo, já to věděl. A nic jsem to není střelil. Teď je mrtvej, pes. Hele, trošku je budeme navádět, pojď. Tak, dobrý. Já jdu z druhé strany. Wow, tech je. Cípni. Další čokol. Umři, čoklisko jedno. Tak, mrtvej. Ne, že bych neměl rád psy, ale tyhle nemám rád.
Prvně, trošku už se mi s tím míří, s tímhletím kompambolem, opravdu. Je tu ticho? Nějak až moc ticho. A konec. No to mi neříkej, že jsme to dokázali vystřílet zase. No já takhle ti vravím, rychle. Že ten běh má tu nevýhodu, že prostě všetko se navalí naraz a potom se nudíš. To je ono, asi bychom měli prečo dolů. Prečo se rozbíjají oni? No měli bychom dolů, musíme dolů. Dobře, já si beru pálku a jdeme tam. Rychle lootit, dokud se to všechno nepodělá. Ať aspoň něco z toho máme. No, tohle to jsou looty. Úplný kraviny. Kurňa. Jau, jau, čokl. A už jsem infikovaný. Jau, já jsem narazila na plotu. Bože. Absolutně nič. To jo, no. Úplný debility. O, teda ano, jedna věc padla, která mi vždy padá. Co ti padlo? Mining helma. Aha. Hlavně, že mají u sebe hnilý maso. Nic, já se dobře vyložit. Na čo mají hnilé meso, keď oni jsou hnilé meso? No tak právě asi mají u sebe nějaký... v kapse nějaký kus nějakýho člověka si chtěli nechat na později, víš jak. Okej. Okay. Kde je? Čože ten kolko vydrží? Tamhle je. Tu hej. A mám problém. Jaký? Krvácám. Máš bandáže? Už budem mať. Já bych ti dal, já mám u sebe. Dobré, mám. Já jsem schválně vzal, kdyby se náhodou tohle stalo. Jo, tady už je to braknutý. Tyhle jsou taky všichni braknutý. Jo, jsi to dobrakovala, okej. Okay. A kde jsou další? Někoho slyším. Vyložím se a nesledujem. Nebo oni tu zase jsou bugnutý. No jasně, to víš, že jo, tady je jeden bugnutej. Okej, tu hej. Blbý coffee beans. Ty jsou nám teď úplně na prd. Tak co? Haló? Nikde nikdo? No to je zatím i nejúžitečnější byl ten kámen, co jsem zvednul ze země teda. Kameňom teda trpíme jeho nedostatkom, no. Really? Je půlnoc a on je konec. Je, no já to hovorím. No tak si můžeš aspoň vyskylovat nůž, jestli chceš. Dám šiu. Stráž ma, keď tak nemám od života. Jo jo. Ty nemáš léky u sebe? Mám, už som si dala. Okej. Okay. Ale nemám vodu, tak si nechcem dať druhé. Ja ti dám tu léčivou bandáž, ta ti taky pohýluje. Nie, to si nechaj radšej. Mám 50 života, pohoda. No okej. Okay. Budem strieľať, keby niečo. Jako střílej určitě, jako na co to jinýho máme ty náboje, že jo. Hm? To je teda prdel tohle. Tohle je vesmírná, nesmírná prdel.
Nic z toho. Opět. Nikde nikdo, fakt jo. 0,56 lidičky a nikde nikdo. Tak tohle bylo opravdu hodně rychlý. Nevím, tak asi zvětšíme počet vln. Já by som ich normálně zpomalila, nech nebežia. A navýšila by som presne počet vln. No asi to tak na příště uděláme. Bacha, sup! OK. Teda divím si, že jsem si nezlámal nohy. Skočil jsi z hora? Jo, a když jsem viděl toho supa, že na tebe letí, tak jsem skákal okamžitě. Zachráníš ma tím, že se zabiješ, to je milé. Jo, jo. Supí do nás do chliny. No, tak aspoň jste viděli loot. Opět byl úplně chabej. Viděli jste super akční Blood Moon. Jo, jo. Tak já nevím, kolik jich tam dáme příště, těch vln, tyjo. Dáme plnou palbu, co tam jde asi, co ty na to? Já nevím, ale či to jsou vlny, alebo či to je počet členů vo vlně. Nevím, tak ale tak jako tak, zkusíme to, no, jestli tam prostě jde dát nějak plnou palbu prostě. Až ti to co nejtěžší. Protože jako, víš co, jako pojď se podívat, kolik toho rozbili, jo. Tadyhle ten dňobaneček tady na rohu, to je jediný, co dokázali, jo. Tak hovorím, tak dajme plný počet, čo sa dá a vypníme behanie. Skúsime to na příště, jak to bude vypadat. Uvidíme, aby ten Blood Moon byl prostě průběžnej. Aby fakt trval celou noc, protože takhle mi to přijde takový, já nevím, to je takový, To je prostě naprd. Můžeš jí stěžit stromy a dorobit spajky a budeme to mať rovno připravené na budúce. No já tady teďko opravuju zrovna. Ty spajčíky. Pryč s ním. A jenom chybí jeden. Craft. Šup. To keby teraz zapnem vypekanie vo forčke, tak máme aktivnejšie akoby nábehy hordy, než bol tento Blood Moon. To je ono. Jako to, když zapneme forčky, tyjo, tak tam nám to jede furt. Furt screamerky prostě. Furt něco. A tady vůbec nic, dobre, no. Tu ještě trochu porušili stěnu, no. No. To je, a to je jediný, co dokázali, tady se ďafíček prostě. To jako co je prostě, to mě docela štve, já jsem si prostě představoval zvýšení obtížnosti, že to bude prostě drsnější a ne, že neudělají vůbec nic. Ne, oni jsou len silnější, jakoby na výdrž mi přijde, alebo na, jako asi i na damage, protože keď mi tento jeden uvalil, tak ma to jako bolelo. Jo? Kterého jsem, no já jsem ho byla totiž klapkou najprv. Aha. A normálně, veď mi zobral celý život prakticky. Já mám na 118, a keď som s ním dobojovala, som mala nejakých 26 plus som nakazená. Takže ako dobrú mi uvalil. To je dosť, no. Škoda, že si nejak adminským příkazem nedá vyvolat další vlna, aby si to mohla udělat. To neviem, či sa dá. To ja taky ne. O, nevadí. Nevadí, aspoň sa približujeme k zábavnejším Blood Moonom, no. No, to je ono. No je pravda, že tie prvé nestáli za moc, no, ale dúfala som, že tým navýšením obtiažnosti to bude trošku zábavnejšie. To ja taky, no, upřímne. Ja som hodne doufal, že to bude zábavnejší. Protože tohle fakt stálo za to veľké H. Jako looty z nich naprd. Oni stáli za prd. Aspoň máš ďalšiu mining helmu. To je ono. Ale stejně jako... Očekával jsem malinko víc. Přeci jenom už je to jako druhý Blood Moon, tak...
jsem čekal, že to bude stát za to víc, no. Počkej, ale lidi tam nahoře vlastně spajky ještě jsou daný. Ježíš, fakt, já jsem debil. Jaj, ty trumpeto, já to tady těžím. Já taky. Jsem zabudla. To je jedno, tady tak máme zase do foržek, co, že jo, aspoň dát. Ale já si je teda vemu, začnu je tam teda rovnou dávat, no. Protože tohle teda fakt stálo jako... Budeš za pár spajků. Budeš mě nenávidět, ale vysadím pár stromů. To, mně to je jedno, jako pokud to nebudeš zase sázet všude u naší bejsky, aby nebylo nikde vidět, tak jako to nebudu zrovna šťastnej, když to tam bude prostě všude zarvaný stromama a já ani neuvidím, odkaď běžej. Ale mal si aspoň pocit, že žiješ v rajské záhradě. Ale já ti kašlu na rajskou záhradu, já chci prostě vidět, to je to samé jako ve forestu. Prostě já tam potřebuju čistinku, chápeš? Riádnou čistinu. Aby to... Ne, no tak jo, no. Tak. Čo je? Nic, já jsem chtěl ještě opravit tu zeď, tak už ne, se to kašlu. Kašli. No, a víc už jich nemám. No. Tak to rovnou opravíme na příště. Aspoň vidíte, jak to funguje všechno. No, to toho moc to jako tady není. Došli mi. Došli? Tak já udělám. Hlinečku. Máš ještě drevo? Jo, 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 mám. Já se jenom snažím popravovat pár těch vajrů, jestli náhodou třeba to nebude stačit. Tadyhle by to ještě mohlo stačit na tadle. Ne, tak ne. OK, tak jo, já jdu zase skraftit, udělám jich 15, craft, uvidíme, co z toho vyplyne. Tak. No. Tak šup. Fajn. No, dolů. Tak. Tady. Zalez tam. No a ještě jeden, dva, tři. No, tak mi to nevyšlo o jeden. Jeden iba? Jo. OK, sekunda. Jeden lastovej nám tady chybí, čověče. A máme zase všecko ready. Na příští Blood Moon. Akorát na příštím Blood Moonu už myslím, že budou ferálové, jestli se nemýlím. Já myslím, že ještě asi nie. Já myslím, že jo. Myslím, že třetí Blood Moon to byl, že na něm už budou ferálové. Mě spidery chtějí začínali chodit. Ne, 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 ne. Jako ty asi taky, ale jinak přijdou ferálové. Tady pětě vyčistíme. A je tam vidím. Spaj. Paráda. Teď už jenom ty fence. A to bylo předně šok, všetko, děkujeme, že jste tak koukali. No tak jako ona je to pravda. Jako sorry, no. Já vím, tak jako, ale tohle měl být díl o Blood Moonu, že jo, zase jako. No už čekám, no prostě. Ber to z téhle stránky. Jenže my jsme Blood Moon prožili tím způsobem, že jsme stihli už jim opravit bejsku. To je trošku trapný. To je hodně trapný. Pšt. To nemůžeme tak trapný díl vydat. Tak co chceš ještě dělat? Chceš dodělat tu Trump wall, jak tam někdo psal? Mohli bysme možno. Mohli bysme možno. Tadá, konec. A jdeme do... Konec, odcházám. Jdeme do hájíčka zeleného. Tak, já poberu část lootu, ty si vem druhou. A jdeme do pryč. No. Co naděláme? Cement naděláme. No, to bude nějakou dobu trvat, ale. Co nějaký robím? Jo, on se celou dobu dělá, tak to je fajn. Nie moc, protože jsem zase.
Vždyť jsem ti tam nanosil zase 16 stovek. Čo to je 16 stovek? To je 16 kamene. Toto je. Hnusák. Tak, a je to. Nechám ti všetko pootvárané, tak zatvor. OK. No, sme doma. Tak, já se tady zase vyházím. No i když, ale jo, vyházím to jenom, nebudu to třídit. Potřídíme potom. To je jediný, co si nechám u sebe, tohle to. OK. Víš, co bychom mohli udělat? Čo? Zajít za obchodníkem, to by bylo trošičku zajímavější možná. A menil samou žlut? Já nevím, čověče, vůbec netuším. Vyliečit bysme se mohli třeba. To je ono, to bysme docela asi mohli. Tak jo. Máme tam medík? Máme. Jo jo, fajn, bezva. Tak já se taky nabumbám, to mě rovnou i nadlábne. A trošku vyhýluje. Ne, tady, ne, tady. OK. No a já odložím zase compound bow. Já těž právě běžím. Bysme je pak taky měli pospojovat každopádně. Já ho umím assemblnout. Jo, umím ho assemblnout. Tak jo, no. To je teda pecka tohle. No, podíváme se, kolik tam máme toho cementíku. 17. O, tak to jsem myslel, že si toho teda dala vyrobit víc. Já těž, ale já jsem ho asi zobrala potom a použila. Takže. Tak to jo. No, takže tak asi. Takže stěna nebude, tak asi obchodník. Přesně tak, no. Dej prosím tě vyrábět, potřebujeme 24 stílu. Zombíci! Zombíci, hurá, content! Na dnešní díl. No hele, vidíte to, lepší jak Blood Moon, koukejte na to, jo. Stokrát lepší jak nějaký Blood Moon, pojďte, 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 pojďte za mnou, všichni krásně. No tak, já jsem tady. Tak, nechoďte na barák, výborně. Pojďte, pojďte pěkně za mnou, tak, hodný. Tak, jsou hodný, tu máš, aha, tak nic, tak tu máš. Další a další a další, aha. Já budu potřebovat asi opravit pálku, jak tak na to koukám. Protože je to neíkáčkuje. A to mě fakt štve. Ne, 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 nechte mě, nechte mě, nechte mě. Ne, já umřu, ne, au. Cože? Jo. Já, jak, já jsem umřela. Já jak nejsem zvyklý na to field of view prostě, tak... Ano, no, to je také. Opravdu lidičky, ten field of view, to je totální game changer, jako. To vám řeknu na rovinu. To je totální game changer, protože když ho máte blízko, tak teoreticky víte, jak blízko ty zombíci jsou u vás. Jo. Ale takhle prostě vidíte sami, že já mu dám pecku a on je úplně mega ode mě daleko. Ty jsi odkiaľ došiel? Já jsem si dal spavnutí jakože mimo betku. Aha. Tak. Opravdu jako to je totální game changer. Tak tohle sem. Teraz donesu náboje, na čo mi už sú? No, na dvě věci. Tak. A je to... Tohle naházím na sebe. Tak, tak, tak. Tady a tady. No a mám zase rozdělený inventář, OK. No, takže je zase všechny odstraním. Fajn. Tentokrát jsem se neutopil, tentokrát jsem se nechal jako blbec zabít. A co?
Já jsem zvyklý na to, že úplně v tom druhém saveu máme hlavně to kovové oblečení, víš. To bychom těž mohli vyrobit jinak. Já jsem na to fakt moc zvyklý a jakože dostávám takovýhle pecky, to mě opravdu trošku dostalo teďko. Co jsem ti to mala dať vyrábať? No ten cement. Ne, něco jiné si hovoril. Já už nevím. Steel, iron? Steel, 24 steelu, jestli tam můžeme udělat. Co s ním? Na dveře, aby jsme udělali vaultový. OK. Takže tak. Já si ukradnem Forged Iron, protože za mi už zničila pickaxe zase. Ber všechno. No. To je teda pecka. Pěkný prdlaj z toho jsme měli dneska. Opět. Co zobereme obchodníkovi recepty a papír a také? Jo, všechny možné blbosti, no. Já si nakombím ještě tu mining helmu. Tu ještě chci nakombit. Tak. Šup, šup. Bezva. Krásné číslo. Dole si nechala trošku písku, nebo ten dáváme sem vlastně, viď? Ne. Bo jo? Já jsem ho od seba vyložila, sorry. Já jsem ho mala inventář. Já ti ho dám sem teda. A ten zbytek toho cementu sem taky dám. Tak, bezva. Já teďka ještě vyrobím rychle jeden tenhle blbinec. Tak, ať aspoň stále něco dělám. Vezmeme prachy. Tak, old cash a náš cash. A tak nemůžeme odjít, kým jdu Forge. Či tam skočíš sám? Ne, půjdeš se mnou. Já upřímně doufám, že tam najdeme recepty na minibajky nebo něco pořádného. To si upřímně nemyslím. Já hlavně si chci podívat na to, kdy oni se restockujou. To mě zajímá totiž, víš, hlavně. Mali by v 15. den? No. Měli. No. No. A je 15. den, no právě, jako, ale nevím, jako, jak dlouho to ještě bude trvat, že jo? Nebo jestli to je jako 15. den odpoledne, nebo jestli je to 15. den dopoledne, nebo 15. den, když padne prostě, nebo že to je za 15 dní a 16. den se rýstokne. Rozumíš, jak to myslím? Chápem. Jo, prostě nemám ponětí. A jako kdyby tam byl... Ale počkej, on je 15. den, takže teoreticky, kolikátý den my jsme byli v té... knihovně. Nepamatuješ si to? Že by hned první? Já právě, že mám pocit, že to bylo hned ten první den někdy odpoledne. Vidíte, tak pojdeme okolo. No. Tak se již tak okay. Tam podíváme. To bych docela udělal. To je dobre, taky tak jedna z věcí. Aby jsme nenaťahovali čas, keď chceš pocit zobrat ten styl pomalý. Jo, já se jenom nabaštím. 12 tady sekund. Si dám jeden T. OK. No to by som si mohla dát léky. No, dej si léky, no. Já už mám zase jenom 108 wellness. Takže já se ještě dám jednou. Tak, mám 109. Pohodička. A věci na prodej máme kde? Tady. Šeli kde rozhádzané. Tady jsou věci na prodej, tohle je na prodej. Hele, tady máme hunting rifle celou, to je brďo. A ona má v sobě jeden náboj. Dej sem. Takže náboj je mi dobrý teďko. Tak. Tady máme jenom věci na bajky. Co máme tadyhle na prodej? Asi ty modrý skirty mu hodím, ne? Všechny. Je tam ta jedna šestouková, no. Rozmýšlela jsem, že ji opravím a zatím nechám do rezervy, protože... Okay. Pozri se mi na ni, prosím tě, ona dává minus 6 stupňů Celzia. Alebo kolko? Já nevím, jak není opravená, tak to stejně nezjistíš, víš aha, co? Okay. Kolik dává reálně. Máš tu ten styl. No počkej, tak já ti nakombím a uvidíme, kolik dává reálně. Když chvilinku vydržíš, to zase není takový problém. Je? Jsem idiot. Tak. Já ti rychle tady kombnu. Šestistovka takhle. A naplno. Tak a... Má
17, 17, 14, 24, 14 a insulation minus 6 stupňů. OK, tak si ju nechám zatiaľ do púšte asi. OK, tak ja ti neviem, kam ti dám. Aj keď som nechcela modrú, no ale keď tá padla najlepšia, čo mám robiť. No ja ti niekam dám proste. Ja ti šupnu okay. Tadyhle do tých nočných stolků, aha. A nebo taky ne. To asi nešupnu, no. Tak ti dám sem. Daj ju tam dole k tým tvojim veciam, ja pochopím, že sukňa je asi moja. Dobře, tak ti dám zatím semdle. Hádžem ti bersy potom. Bersy, ó, mám rád bersy. Jo, děkuju. Ty si všetko pobral? Co ideme predávať? Já nevím, já myslím, že tam tady ještě někde jsou věci. No, a máme vaultový dveře. Papier, tu jeden si vezmem maximálne. Tak pardon, tak som ti to asi ukradl všechno. Počkej, nie, pozrieme ešte, čo tu je, čo by sa dalo predať. Čo môžem predať? Všechno. Popredávame oblečenie za smiešné ceny. Ale jo. To radšej možno ten klot sa nám hodí, nie? Ale klotu, prosím ťa, to zbírám i z auta, ty brďo. To je nám úplne na nic, tyhle ty věci. Klot. OK, tak to, čo sa mi overal. Všechno tohle z toho pryč, tady Black Shirta, tu si nechám, to se mi líbí. To je moc blue pěkná. Denim pants si nebudeš chcet. Ne, já nosím black. Jo, nosím black, no. Takže tak. Dostal okay, jsem z toho... Nenosíme. Jo, dostal jsem z toho level, podívejte na to. OK, takže do čeho to plácneme? Asi se naučíme dělat všechny ty, všechny náboje. Shotguny a magnumku. To bych si, to se bude hodit, to se bude určitě hodit. Vyrábění všech nábojů, to je OK. Počuj, jsou tu, máme 7 těch braskár radiátorů, predám 2. Jo, můžeš. A ještě a si olej. Dám tady jeden. Jo, olej taky pober. Říkám ty braskár radiátory, ber všechny. Tak olej ja nechám 34 a stovku predám. Jo, určite. O, ten je pekne drahý. Dobrý, máme všechno asi. Parádička ty dveře, to som rád, že je máme. Říkám a potom se ještě podíváme na ten armor crafting a uděláme si to železní oblečení. Mě teďka teda dostali, upřímně. No tak na to mrknem. Co tady má frajer? Já doufám, že bude mít respavnutej. Ten jeho výběr. Počkej, co třeba bookcase, nic, OK. A mrknem na to. Pistol, book, painting, flux, OK, tak to nepotřebujem. Den 16, Trístok. Čože? Jo. To je svinstvo. No nic, no tak já mu zatím poprodávám všechno, co mám. No, OK. A je to, mám 10 litrů, skoro 11. Jo, my přijdem, neboj. My přijdem. A s náma přijde zákon. Jo, Batmane. Opla, dobrý. Nic. Ale ještě to nemám na prodej. A dokonce blbečkové jsou tady, takže je postřílim, aha. A možná z nich něco bude. O, tvoje náboje. Tak to je dobré. No, lehni. Dagu, Batmane, tak. Máme tu. Nic. Ten si taky nemůžu vzít a tyhle už můžu. Nemůžu. A, u něho se dají koupit závesy. Jo. On tam má všechny možné blbosti. Další vajíčko. OK. A tamhle je ještě
frajíc. No pojď. No pojď dolů k taťkovi. Hele, já mám fakt aim. Lehni. A nic. A ještě tamhle pán na holení. Pojď sem. No pojď, no pojď. Tak, mrtvolák. Level. Paráda. Posledně, já tě hodím ty náboje. Počkej. No. Co pak je? Jeleň. Ó, jelenisko, tak to jo. Welcome, survivor. Welcome, survivor. Čau, brachu, ty seš ale drsňák. Thanks for shopping here. Come again. Jo, přijdu zase příště, to se neboj. Tohle je fakt milej. Můžem ho netrafiť. Můžeš. Úplně bez problému. Ale tady by někde měla být ta část další, ne? Jestli se nemýlím. Počkej, abych si ji rád objevil. Okay. Ta jezerní, ne? Jestli se nemýlím. Ano, to je hned za ním, když u něho vidíš na balkon, tak ji vidíš. Že jo, já si říkám, že tady to někde musí být. Tak, já po cestě pofarmím něco málo. Ať to já nejsem už úplně... Já už neužitečnej. A tady už bychom se tam měli dostat, ne? Ty, já nevím, kde jsi, ale však já jsem to hned odtěl vydal, ty jdeš úplně na jiný směr, podle mě. Fakt jo. To mi neříkej. Počkaj. Já myslel, že je to tady. Touhle cestou nahoru a tam by to mělo být, ne? Jako já už se dlouho říkám, jako tady to nešel upřímně. No, asi si dobré. Ale zase jako trošku si tu mapu přeci jenom pamatuju. Pár set hodin už tady nahráno mám. No jasně, ti to říkám, že je to tudy. Jak by mě chtěla oblbovat, ne? Vidíte to, lidičky? Už by mě chtěla oblbovat. Ale někdo tě chce oblbovat. Ah, vepřík, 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 vepřík. Poink. No pojď, vepřísko. Mrtvej, máš u sebe maso? Mám. Jo, tak čekám u vepřína. Tady jeho šánek. Jen ho pěkně stáhni. Kde ho kucháš? Čo? OK, nic, v pohodě. Úplně v pohodě. To se ti nezdá na moje techniky kuchania. No, že jsi ho kuchala o 3 metry vejš, než byl. To je speciální technika. Aha. Super techniky. No, jsme tady. Trošku to tu prolezeme jenom. Já bych řekl, co to je. Tady nic není. Ježiši. To byl hyperloot. Dvě wooden klapky vedle sebe v tom batěhu. Parádička. Jako jo, no, ale... Přeci jenom mohli tam dát něco trošku krapet lepšího. Tady už jsem vlez. Tady jsem nevlez. No, třeba to jsem si představoval. Tady to jsou jenom okýnka, OK. No, to je teda všechno. Empty, empty. Všechno empty. OK. Tady je nějaký bagl. O, pěkná flashlighta. Tu si nechám na nakombení.
No, tady bychom měli teoreticky postkat i medvědy občas. Tady se taky spavnujou jinak. No. Ale už to teda nevyberajme, protože mě poberám skoro. No, ne, já si to tady jenom označím, že to tady máme. Tak, já už jsem úplně plnej. Tak, a tady si to označkuju. Mapa. A že máme jít sem. OK, mám daný quick waypoint přímo sem. Takže asi můžeme vyrazit domů? Ale já bych to viděl, takže to už tady asi zakončíme rovnou zde. Co ty na to? Můžeme takhle to pěkně. Tu zakončit a můžeme tu na vedluce začat. Jo, OK. Takže jo lidičky, to je pro dnešní bylo všecko. Dali jsme si aspoň malinkatej trip nakonec, protože opravdu ten balmum byl chabej a já jako nechci, aby z toho nebylo nakonec nic. Takže příště si vybereme všecko tohle z toho. Máme toho tady docela dost. Mámhle i chatička uprostřed jezera. Támhle máme chatky. Tady dnes taky. Tamhle by měly být ještě okolo takhle chatky. Takže jo, bude tvrdá vybíračka. Ale dost pokecávání. Já říkám, to by pro dnešek bylo všecko. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, hoďte tam ten palec nahoru, odběr. Budeme moc rádi a uvidíme se zase příště. Mějte se moc pěkně, užívejte zbytek dne a zatím ahoj. Ahojte.